Tak zdravím. Pavel už jede, dneska jede s navijákem. Budeme objíždět takový ty jednotlivý polomy, potom nějaký kácení, kde ho potřebuju s lanem. A tahle ta skládka, co tady je, to jsem vlastně porážel, to mám za dva dny okolo podrostu, takže asi tři stromy mi tam zbyly na lanu, tak to snad taky zmákneme a doufám, že to nebude grotesky jako minule. Tak, pěkně si najeď. To je ono. Jdeme na to. Co má na sobě? Nátělník, no, tak to znamená, že byly jenom minus 4 stupně. Tak, Pavle, papírny. Já ti ten pařízek, když tak říznu. Já malinko přejedu. Tak, to je tak na budlíky pro kačedy. Nechceš to domů na uzení? Já tam by byl. Já doma nic neudím, no. Thank you.
A vyjede, vyjede. Ne? Ještě. A na otoč. Kdyby ti nešla, tak ti tam šáhnu do toho náběhu ještě. Ale ta se vypla, ty jsi vyplul, ne? To je sraní s chrustem, viď? Pavle, jdi v C-čku. Nebo je? Je. Dobrý. Není. Tak, dobrý. Ještě vemu tuhle tu prasklou. Tak, pěkný spletenec. Sušina. Bacha, aby nešla na nás. No, dobrý. Nádhera tohle.
Tak, zbytek mi Pavel strhne. Pavle, bacha nahoru. Dobře. Tak, další vejvrat. Tato borovice padla pěkně blbě. Ta rokle teda, to je hloubka. Je dost silná a nejlepší by bylo, kdybych ji úplně nedoříz. Aby se nám tam neskudila, ale se aby ji utrhl. Ale Pavle, prohoď mi lano. Prohoď mi řekl, tak to nelezeme. Když ho neurveš, tak ti šáhnu. Hele, půjde, půjde.
Ty vole. Tak já rudě ještě šáhnu, no. Ty krávo. Už jsem myslel, že jde. Pokus. Ořezávat to nechci. To by se nám zapíchlo, ono možná se zapíchne i takhle, viď? Tam ještě jeden. Ještě trochu? Tam ještě jeden. Tak počkej. Tam někde dole ještě. Jo, tak počkej. Mirku, trochu, prosím tě. Tam někde. Dobrý. Jak jsi ho podržel, tak dobrý. No, ale. To se bude zapíchovat i tady. No, teď už máme vyhráno. To je kláda jako kráva. Ale to budeme zkracovat, viď? Ty brďo. Ale to má tak 5 kubíků. Vole, no. To je tam nějaký vechýtek, vole. Ty vole, dobrý. Hlavně, že je to venku. Přetahujem borovici a ta musí jít tadyhle z pravý strany toho smrku. Tak přes to bříško tomu náletový to musíme provlíknout, no. Ona teda tady se bude dělat pořezávka, tak jsem jí trošku už udělal. Tady je jenom takový bříško, takže zbytek půjde tam a tenhle ten asi sem. Sklouzla, no. Tady to prostě jinam nešlo.
Tak, dneska poslední strom. Borovička a měla být tamhle někam k tomu traktoru, takže plac tady je. A dám si Pavlovou pilou. Vyzkouším jeho mašinu, taky už něco pamatuje. Skříplá v traktoru a podobně, viď? Ruko je tu lomená, slepená, ukážím to, vole, jak to tam mám zdá. Ale řezatý nebudu. Tak, paráda. Dobrý. Nedořez větší, tady se to nedá řezat. Tak zatím čau a užijte si Velikonoce. Pavel jde taky s pobláskou, viď? Míra, co pila, jak řeže, dobře moje? Jo, řeže dobře. Motor je dobrý. To je jak u Fordu. Motor dobrej, kastle v prdeli.